2 minutes. Dvě minuty do startu Světlany Jägerové a Václava Mirwalda. Světlana Jägerová, zóna A. Václav Mirwald, zóna B. One minute, 30 seconds. One minute. Thirty seconds. Twenty. Ten. Five, four, three, two, one. Official talk. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Jako další se připraví Kamil Wichtein a Barbora Ivanská. Kamil Wichtein, zóna A. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Kamil Wichtein, zóna A, což je ta červená bojka, Barbora Ivanská, zóna B, pochopitelně ta druhá bojka. My tady sledujeme závody s Martinem Zajacem. Martine, dovol, já ti podám mikrofon. Pojďme si trošku povídat o tom, co tady vlastně vidíme, v čem to spočívá, co třeba tam dole pod hladinou závodníky čeká. Pojďme si říct něco o tomhletom krásném sportu, který třeba v budoucnosti se dočká ještě větší základny a ještě větší, řekněme, popularizace v České republice. Tak já doufám, že nejenom v České republice, ale celosvětově nám freediving jede nahoru. Počet studentů, prostě zájem celosvětově roste. A teďkom zprávy z posledního mistrovství světa, že se možná dočkáme freedivingu také na olympijských hrách, což je jako mega zpráva. Ale je to v jednání, tak uvidíme. Tady teď děláme statickou apnei trošku netradičním způsobem, kdy závodníci mají maximálně stížené podmínky, nemají vybavení, na které jsou běžně zvyklí. A v podstatě asi takový nejzásadnější je, že nemají neoprénový oblek, který je chrání proti chladu, a nemají možnost si udělat warm-upy, což jsou takové přípravné statiky, předtím, než jdou na svůj maximální ponor. Takže krom jiného jsme jim vzali masky, nose clipy a nechali jsme jim jenom plavky a tím pádem ty podmínky jsou výrazně stížené a výkony jsou zpravidla výrazně kratší. Ano, vynořila se Světlana Jägerová. Počkejme si na výsledný čas Světlany. Možná, že tady za námi, jestli můžeme této časomíře věřit. No, tak se zeptáme rozhodčích. Přátelé, dokážete nám říct, jaký čas má Světlana? Dokážete nám říct, prosím, jaký čas má Světlana?
2.05. Ještě 3/7 a mohlo to být 2.06. Světlano, jak jsi se cítila ve vodě? Úplně báječně. Těšila jsem se na saunu. A příští rok si to dám s lepším výsledkem. Jaká je tvoje standardní statika, když máš podmínky, případně když jdeš na mistrovství nebo na nějaký jiný závod, máš oblek, máš veškeré vybavení, tak jaké jsou tvoje normální časy? 5 minut 25 vteřin. Tak a dneska to bylo 2 minuty... A něco málo... 2.05, 97. Takže ještě 3/7, mohlo to být 2.06. Tak krásný výkon, nicméně vidíte, že je to menší než polovina standardního času. Budeme držet palce do dalšího tréninku a výkonu. A teď si užijte tu saunu. Mimochodem, je lepší jít do sauny předtím nebo potom? Potom. Tak ještě jednou můžeme připomenout, další se v jámě objeví Kamil Vištejn. Zóna A, to je ta červená bojka, a Barbora Ivanská na Bčku, tedy na té žluté bojce. Já prozradím na Barboru Ivanskou, že je to mistryně světa v dynamické apnoji z ploutví. Je to velmi zkušená bazénová freediverka. Uplavala tenkrát na jeden nádech 206 metrů. A teď se nám znovu vrátila do tréninku, tak se těším, že nám v blízké budoucnosti něco předvede. Ale dneska máme netradiční závod, tak jsem taky zvědavý, jak to v její podání dopadne. Tady se s Martinem můžeme podívat na třeba nejlepší osobní výkony Barbory Ivanské. Tak ve statice 6.17. To je pěkný výkon, to je pěkný. A tu dynamiku, zlato z mistrovství světa, tak to bylo v roce 2011. Takže vidíte, že Barbora není žádný zelenáč, ale je to zkušená borkyně. Kamil je také zkušený závodník. Opět dává přednost bazénovým disciplínám, to znamená statice a dynamice. Pokud se nepletu, tak jeho specialitou je dynamická apnoe bez ploutví, to znamená, že se nadechne, zanoří se a snaží se uplavat co nejvíc metrů na jeden nádech. Nejsem si úplně jistý, ale má tam určitě pár metrů přes 150, což je celkem pěkný výkon. Tak už máme trošku jasnější představu o tom, jaké borce tady za chvíli na jámě přivítáme. Kamil Vištejn a Barbora Ivanská do jejich závodu zbývá ještě zhruba 6 minut necelých. Že by se freediving skutečně mohl zařadit do rodiny olympijských sportů. Opravdu se o tom mluví na nějaké vyšší úrovni? Je to reálné? Já to mám jenom zprostředkovaně, ale mluví se o tom. A o čem se mluví, by se... Nebo takhle, chtěli byste to? Byli byste rádi, kdyby se vlastně z tohoto sportu, který má takovou uzavřenou komunitu, vlastně rázem by se z něho stal, dalo by se říct, i masový sport, který by se nejspíš rychle šířil? No tak určitě. Ono to má dva takové aspekty.
pro nás jako závodníky, trenéry a lidi, kteří to děláme jako sport, tak by to mělo jednoznačný přínos v tom, že bychom dosáhli v rámci České republiky a státu na lepší peníze na reprezentaci, protože když ten sport má malou základnu a není olympijským, nejsou tam takovýhle soutěže, tak se nám špatně bojuje o finance. A jak si dokážete představit v momentě, kdy netrénuji jenom v bazénu, ale chodím na hloubkové závody, tak je to náročné prostě na cestování a jsou tam velký výdaje. Z naší reprezentace v podstatě nikdo není profesionál, ty lidi si většinu nákladů platí ze své kapsy, včetně nás, trenérů a podpůrného týmu, tak by to bylo velice příjemné. Co se týče veřejnosti, no tak určitě by zrostlo povědomí o tomhle krásném sportu, ale i tak mám pocit, že nám to roste nahoru. My v Čechách propagujeme, kde můžeme, díky našim závodníkům máme úžasné výsledky, takže je co publikovat. A lidi se zajímají, máme čím dál tím víc studentů, takže z toho mám velkou radost, protože je to nádherný sport v přírodě, který rozhodně stojí za to objevit. Přátelé, to jsou slova Martina Zajce. Kdo jiný by měl popularizovat freediving, než právě tento muž, který je velmi úspěšný freediver a také trenér, že? Ať už to byla třeba v minulosti česká reprezentace, o které jsme se bavili, že zažila snad nejúspěšnější rok v historii, kdy prostě Češi sbírali jednu světovou medaili za druhou, tak přejme, ať se splní to přání, to, o čem se zatím mluví, že by se třeba freediving skutečně mohl objevit na olympijských hrách. Na to, aby freediving se dostal víc mezi lidi, tak potřebujeme závody dokumentovat. A my tady máme takový úžasný přístroj, Dive Eye, od Michala Biskupa. Nevím, jestli kamera může zabrat. To chce opravdu potlesk, protože já myslím, že velký potlesk, přátelé. Jo. Protože to je originální nástroj, který my teď používáme v rámci našeho specifického závodu, ale primárně je určený k tomu, aby nám pomohl streamovat, dokumentovat závody na hloubkách, kde je to opravdu geniální, protože můžeme online sledovat závodníka a tím i popularizovat náš sport a ukazovat veřejnosti, o co v podstatě jde. Mimochodem, nevadí to závodníkům, že jsou vlastně pod vodou neustále snímáni, ať už kamerou, nebo že se kolem nich pohybují fotografové? Tak pokud jim to vadí, tak to ukazuje jenom na jejich slabý mentální trénink a odolnost a doporučoval bych takovým závodníkům, aby s tím popracovali. Samozřejmě nemůžeme závodníkovi pálit bleskem do očí, to by mohlo jako být rušivý a trhat je z koncentrace, z relaxace, jo? Ale kamera a tyhle běžné věci, které je nijak neovlivňují, tak by měly být v pořádku. Tak přátelé, za dvě minuty přijde čas dvou závodníků, Tomáš Libosvárský, Lukáš Bahenský. Tomáš Libosvárský, reprezentující freediving tým Ostrava, to je zóna A a červená bojka. Lukáš Bahenský, tým Apneaman a bojka žlutá. But Franco, the general meeting is Umberto. Yeah, I know. I
heard the rules and I told her no. She said no, no, no. Believe me, you can be there. I was confirming rules, regular rules, and she told me no, no, no. I am sure I broke the rules. This is what he said. We talk with her, please. We talk with her. Dlouhá cesta do varu, já vás dobře. Jestli se chceš rozloučit.
2 minutes. One minute, 30 seconds. One minute. Tak přátelé, do startu dalších dvou závodníků, Martina Valenty a Michala Rišiana, zbývá ještě pár minut a to je čas, kdybych mohl zase Umberta požádat o krátký rozhovor. So, Umberto, short interview. Okay, you are. Yes. One question, tell me or tell us how popular is free diving in Italy? It's pretty popular. I think Apnea Academy did very much for getting more and more popular this discipline. We have about, between spear fishermen and free divers, about 5,000 person practicing, you know, underwater spear fishing or just pure free diving, practicing these two disciplines in Italy. So we are potential 5,000 person interested in training courses and whatever.
Tak za 5 minut tady v Aqua Palace Praha budou mít lidé možnost se svést na vlně. To je jedna z místních atrakcí, takovéto populární vlnobytí. My za pár okamžiků uvidíme v akci dva závodníky, Martina Valentu a Michala Rishiana. Slyšeli jste, jak populární je freediving v Itálii. How many kids, little boys and little girls, do the freediving in Italy? I don't know the number, but there are many, many kids interested in freediving. There are many swimming schools that are calling us to create, to prepare a swimming instructor to freediving, because people, kids, attending a swimming course after 1 year, 2 years, get bored of that. Or you get a swimmer, competition swimmer, or you want to change the sport. So with freediving, they saw that when kids take fins, they simulate they are saving the friend, they are, you know, swimming underwater, holding a breath, they like it. So they do the first 20, 30 minutes, just swimming technique, and then they start playing, having fun with their breath. And this is an opportunity for our instructors. There are many other kids that attend the specific freediving courses. We call that Project CAD. Uvidíme si, jestli ode mě nebudou chtít něco víc, tak na dolarče. Ale není to v plánu. A co nám přinese? Jako? Jo, moje ukazuje. To moc potřebuje. Thank you.
je taková beda, no. Ale ty výsledky máme tam. Prosím tě, na letku to neměl moc cenu je dávat, protože na téhle cenu je to vidět. No, ty to viděl. Vidíte, tam je to nádherný a na letce je to rozmázdý. Ukaž to. Já jsem si tu někde nechal ten druhý kolo. Ale na Steamu, víš, to je vidět. Jo? No to je, no. No, takže jako jestli to tam má cenu tam dávat, ne? 7 hodin, 2 minuty a 7 hodin, 2 minuty nahráváme, tak nám spad stream je. To je tvoje už jediný asi. Už se brali kelímy? Nebo tam se nadspoň. Půjdeme okolo toho, tak mi řekni, že ty učili tam mám vyzvednout. Si nechám pro sebe. Oni nejsou možná. Mám je tam dát, ale prosím, že tak se, jestli to tam mám dát, nebo radši až to budu vyhlašovat. A to tam mám vrátit jenom? To jsou, to, no jo, no mi poslat ty výsledky, tak je tam mám hozený. Jo, a zeptat se, jestli to máš poslat teď, myslím, nebo tam, až? Nebo až se to bude hlásí, já. Jo. Prosím tě, my tě teda necháme na prostor svojí technice. No, ideálně tak, aby to probíhalo tamhle tu kameru, tak aby ti lidi nebyli moc blízko, jo, aby to nezakryli, jo? Jo, já jsem taky nemyslel, jako... Poupáráci, počonky...
jsou hlavní partneři. Jo, nebo jsou organizátoři. Tak přátelé, už jenom desítky vteřin nás dělí od takového slavnostního ceremoniálu, během kterého vyhlásíme ty nejlepší v rámci druhého ročníku Apneaman Static Challenge 2016. Tady se na místě také sluší poděkovat hlavním partnerům, kterými jsou Apneaman.cz a Aquapalace Praha. Dalšími partnery jsou Salvimar, výrobce špičkového vybavení, Fluid, značka špičkového vybavení pro freediving, Fallon, cokoliv jste potřebovali vytisknout a báli jste se zeptat, tak se nebojte zeptat Fallon. Jo, to bylo na tebe. Tak, můžeme pokračovat v děkování. Fallon, to jsme děkovali, díky ještě jednou. Apnea Academy, výukový a vzdělávací systém Umberta Pelicariho, Skins, Adrex.com, mediální partner, mezinárodní internetový portál Adrex.com, zabývající se extrémními adrenalinovými a outdoorovými sporty. Díky také fotografům Václav Krpelík, václavkrpelík.com, věnoval fotografie ze své limited edition, Lucie Drlíková, také díky, stejně tak Eutit, Robert Kostolány vyrobil krásné čedičové trofeje pro vítěze. Mimochodem, máme je tady někde, že bychom mohli ukázat? A, to je ono. To je tohle? Ježiš, to je těžký. Dobře? Je. Mně by to spadlo, já se znám. Ježiš, to je nádhera. To je fakt čedič. Aha, výborně. Takže děkujeme Robertu Kostolánimu za výrobu krásných čedičových trofejí pro vítěze. Děkujeme také Apneautic, firma zaměřená na vývoj, výrobu a prodej špičkového vybavení pro nádechové potápění. Skins, unikátní systém Compress Skins, více kyslíku do vašich svalů a tím pádem vyšší výkon. Mořský svět, který vznikl, kdo to ví? Mořský svět, který vznikl v roce 2002, Skunkwilt, styl mého domova. Snahou Skunkwilt je přinášet inspiraci, hravost a hezkou pohodu do vašich domovů. Sakrble, sakrble.cz, full servisová, kreativní, dynamická, nezávislá televizní a filmová produkce a postprodukce, zabývající se výrobou převážně dokumentárních filmů, televizních pořadů, videoklipů, reklamních a televizních spotů. No a v neposlední řadě také díky Red Bullu, Energy Drink Red Bull, jsme tady všichni popíjeli během celého dnešního dne a díky tomu máme křídla. Není to všechno, fotograf václavkrpelík.com, to už jsme říkali, a ještě Petr Kleiner, pkleiner.com. Tak přátelé, jak jste si užili dnešní den? Jo, díky za spolupráci. Tak ještě jednou, jak jste si užili dnešní den? No, to už je lepší. To už je lepší. Já jsem si snad začal říkat, že freediveři jsou leklí ryby, nebo co? Že se neumíte odvázat, že se neumíte bavit. Ale to jsem se samozřejmě mýlil. Já si myslím, že vy ještě ukážete, jak se dokážete odvázat a bavit, protože pro vás bude po skončení tohoto ceremoniálu připravená taková afterparty. No a vždycky je dobré sledovat, jak nějaká akce začíná, ale pak je dobré také vidět, jak akce končí. A myslím si, že freediveři a lidé kolem nich za to dokážou pěkně vzít. Tak sliboval jsem takový slavnostní ceremoniál, který by měl začít kolem 19. hodiny. To už možná bylo, tak zjistím, jak na tom jsme. Toto je hlavní cena, přátelé. Možná, že toto bude... Ne, já mám nápad, tohle by mohla být cena pro Branka, který je takový smutný hrdina vlastně dnešního dne, protože podal protest, dostal druhou šanci, překonal Mateuše, jenomže byl diskvalifikovaný. Takže toto je cena pro Branka. Souhlasíš? Určitě. Dobře.
Tak jo. Branko si tě odveze někam do Srbska. Tak jak jsme na tom, přátelé, máme nějaký 5 minut. Dobře, 5 minut. Kdo by chtěl ještě skočit pod vodu, tak má na to 5 minut. Budeme předávat ceny třem nejlepším mužům, třem nejlepším ženám a potom třem nejlepším v tom absolutním pořadí. Ty ceny nejsou jenom tyto čedičové sochy, ale jsou to také ceny od hlavních partnerů a sponzorů. No a samozřejmě, co by to bylo za sportovní akci, když by chyběly bublinky? Jo, vidíš, já to vlastně můžu říct. Tady ještě se zapomíná na Fiverr. Tak protože máme ještě pár minut, tak si můžeme říct, že vítěz, ve smyslu absolutní vítěz, bude bohatší o 1000 euro. Závodník na druhém místě dostane 700 euro a třetí nejlepší freediver dnešního dne 400 euro. K tomu ještě poukázky od firmy Salvimar a také Skins a ještě Župan, Skunkwild a tak dál. Třeba, co dostane nejlepší žena? Ceny od Salvimar a také ceny od společnosti Fluid, Skins, Žabky a Batoh Aquapala z Praha, Skunkwild Župan a láhev Bohemia Sekt, pochopitelně také medaile a ty čedičové trofeje, které jsme tady ukazovali a které jsou velmi originální. Takže, Vlasto, chtěl jsem ti nabídnout, jestli bys nechtěl skočit do té jámy, ale když se tak na tebe dívám, takhle bez trička, to by se půlka jámy vylila, to nejde. Co na mě prskáte? Dobře, už mlčím. Jste vyšší a silnější. Thank you.
Žubu. Tady já zastočím a to přichovám. Ať to vypadá jak reklama na špeku. Já dělám pořád, já můžu. Za chvilku přijde dopingová zkouška, počkej, se vylásí, ale... Kdyby si Branko dal tohle. Hlavně nejí v tom peči, jo. Tak neblokne, jo. Raz, dva, tři. Raz, dva, tři. Tak přátelé, pojďme na to. Uděláme si tady takový slavnostní ceremoniál. Já tady budu muset stát na této straně, protože tamhle je reprák. Ono by to pískalo. A vás poprosím o spolupráci, abyste tento prostor vyklidili. Přesně, takhle. Prosím tě, pěkně. Takhle jenom lehonce, nemusíte se vzdalovat nějak daleko. Vlastně poprosím Dana Ulricha z marketingu Aqua Palace Praha, a také Umberta Pelicáriho. Umberto, where are you? Yeah, Umberto is here. OK. Tak a pojďme, přátelé, do toho, protože v průběhu dne jsme říkali, pozor, tam bude pískat ten mikrofon, jo, jenom bacha. Protože jste tady s námi byli a v průběhu dne jste jistě sledovali všechny výsledky, takže z toho nebudeme dělat nějaké zásadní a velké drama. Naopak si tento ceremoniál krásně užijeme. Říkal jsem, že budeme vyhlašovat tři kategorie. Začněme absolutním vítězstvím, to znamená v absolutním pořadí na třetím místě se umístil David Wenzel. David Wenzel třetí v tom absolutním pořadí. Přijmi gratulace od Umberta, Dana, také klidně od Martina. Čas 5.06. 5.06. Tak udělejte si fotky, ano, jde o to také zapozovat tady pro fotografy, protože tento moment trvá pár vteřin, ale na fotkách tento moment trvá věčnost. Dobrá, na druhém místě se v celkovém hodnocení umístil Martin Valenta. A to už je zase o něco důstojnější čas. Martin Valenta dosáhl na 5.36. Už jsme také říkali, jaké jsou s tímto postem spojené ceny. Co se týká peněz, je to 700 euro. Tak jednou přivítejte, a to takže důstojně vítěze mezi muži, Mateusz Malina! Mateusz Malina přichází ještě jednou. The winner of Apneaman Static Challenge. Tak, přátelé, udělejte ještě jednu společnou fotografii. Vy to nadrťte do telefonu. To bude krásná vzpomínka, no. To je docela bojovná holčička. Ale má kuráž, ne, po mamince asi, ale má kuráž, to se mi líbí, to je hezký. Tak, přátelé, ještě jednou velká gratulace vám všem. Thank you very much. No a ono to ještě není všechno. Já bych teď poprosil Martina, jestli by mohl přijít sem ke mně, protože na nás je, abychom vyhlásili freedivera roku 2016. Tak pozor, pojďme jenom zas od té bedny. Tak já řeknu, kdo to je, a ty řekneš proč. Dobrá? Počkejte. Počkáme, ať si neskáčeme do řeči. To je možné. Takže přátelé, freediverem roku 2016 se stává Martin Valenta. Martin Valenta skutečně ovládl dnešní odpoledne, dnešní den.
Martine, dovol, abych ti potřásl bravicí, pogratuloval ti. A na druhém Martinovi také je, aby řekl... Ty jsi to nevěděl? Ne, jo. Tak se to podařilo utajit, to máme radost. Ale také Martin Zajac musí říct, proč... Tak jednoznačně Martin letos podal nejlepší výkony bazénové v historii českého freedivingu. Má tam spoustu národních rekordů a tak, jak už jsem říkal, během dne, tak dynamika 273 metrů, to je prostě světová třída, ta absolutní, protože světový rekord je 300 metrů a předtím, než ten světový rekord padl, tak byl nějakých 280, kolik byl? 285, takže byl velice blízko a skončil ve Finsku na pátém místě. Pak udělal krásný nároďák 9.04 ve statické apnoji, což je prostě bomba čas. Podat v závodě takovýhle výkon je neuvěřitelný. Vím, jak Martin tvrdě trénuje, prostě je to freediver každým soulem. Jo. A potom, co ještě nás... nám napovědělo, že freediverem roku by měl být právě Martin, je to, že se účastnil nejenom individuálních závodů, ale podpořil svými výkony tým i na týmovém mistrovství světa v Řecku, kde jsme skončili zlatí kluci, ještě připomínu stříbrný holky. A Martin byl po všech třech disciplínách nejsilnějším freediverem tohohle šampionátu. Jo, takže Martinovi já ještě osobně za letošní reprezentaci moc děkuju. A přeju mu hodně zdaru v další sezóně. Tak díky oběma Martinům. A ještě to, přátelé, není všechno. Dovolte mi, abych ještě předal mikrofon Pavlíně. Pavlí, dovol, abych já ti poděkoval za skvělou organizaci, za skvělou přípravu materiálů. Dobrá práce. Myslím si, že je vidět, že máš freediving ráda, obětovala si tomu hodně času, ale to, co jste tady zorganizovali a předvedli, kdybych měl čepici, tak smekám, takže za mě osobně velké díky, ale ještě ti předám mikrofon, protože ty jsi taky chtěla něco říct. Tak já strašně moc děkuju. A já se teda přiznám, že vás budu zdržovat teďka, jo? Protože jídlo bude za chvilku připravené, ale chvilku mě poslouchejte. Já hrozně moc děkuju, že vás přijelo tolik, protože je to i pro mě odměna za to, že jsem měla možnost organizovat tyhle ty závody, takže děkuju všem. A já mám tady ještě pár drobností prostě lidem, který mi pomohli. Takže určitě bych chtěla poděkovat rozhodčím Janě Balounový a Zdence Hildový, a aby obě sem přišly. Protože tady pro ně zákvapala s máme dárečky. Pak bych hrozně chtěla poděkovat Brankovi a Mateušovi. Thank you to Branko and Mateuš for come. Thank you. And big thanks Umberto Pelizzari. Umberto, because we have some present from Aqua Palace Praha for you. Určitě obrovské díky moje a určitě i závodníku patří všem čtyřem safety, takže jestli by mohli přijít. Jana, Ondra, Michal, Dan. Kde máme toho čtvrtýho? Tady. Tak a teď už to vemu hopem a pak budou ty organizační věci, jestli můžete do saun, na jídlo a tak. Mám tady takový tahák, abych na někoho nezapomněla a určitě někoho zapomenu. Takže ještě velké díky a budou fotky, video Vlastík Urban, fotky Lucka Drlíková, Petr Kleiner. Celou dobu jsme měli online stream, o který se staral můj kolega Martin Maluš, potom Dive Eye. Moc velké díky všem, co dělali výsledky. Stálo je to úsilí, hlavně se mnou, protože bývám dost protivná.
moji kolegové mohou potvrdit. A strašně moc děkuju moderátorovi Honzovi. Tak, a už vám dám pokoj. To jsou pamětní ploutvičky, všichni jste měli v taštičkách. Takže, tadyhle naproti je Paradiso Bar. Tam všichni, co mají žlutou pásku, jsou zváni na raut a nějaká hudba bude, asi za chviličku, myslím. A všichni, co mají čipy, tak do 11 hodin zábava, tobogány, saunový svět. Takže je to na vás. Uvidíme se na rautu, v saunách a tak. Takže já moc děkuju a užijte si ještě zbytek večera. Přátelé, díky. Ještě tady jednou, kdo máte ty žluté pásky, jste zváni pochopitelně na takovou afterparty spojenou s večeří. Mějte se dobře, ať se vám daří, sportujte, bavte se freedivingem a věřím, že příští rok se minimálně ve stejném složení tady v Aqua Palace Praha v rámci 3. ročníku Apneaman Static Challenge všichni společně uvidíme a potkáme. Mějte se dobře a čau!